Nejprve aktivní předměty ve scéně. Zkus schválně podráždit kohouta. A je. Ten spí jak zabitej. To bude chtít něco hlasitějšího. A mám to! Nalákáme toho kohouta k mikrofonu. No jo, ale čím? Zkus něco najít. A jedna taková pomůcka. Všechny aktivní předměty ve scéně si zobrazíš stisknutím kolečka liši nebo stisknutím mezerníku. No, to je ono. A teď další lekce. Použití předmětu z inventáře ve scéně. No výborně, dobrá práce. Do inventáře se dostaneš taky stisknutím pravého tlačítka myši. A teď to zkus chvíli sám. Hi-fi soustava zapnutá. Kolikrát já se do toho blbýho okna ještě bouchnu? To není možné. Zatracený okno, zkus ho nějak zajistit. Špalíček, to je ono. Paráda, teď už se to okno ani nehne. Usta slepic, co je to za kravál? Nezvoní to telefon? Prosím. No prosím. Ahoj pankráci, tady barák. To už je doba, co jsme se neslyšeli. No jo, to jo, to se ještě běhal bos a nebyl si jistý svojí orientací, teda. Myslím politickou orientací. Jo, to už si nejsem jistý do dneška. Poslouchej pankráci. Někdo ukradl jediný existující seznam vítězů Oscarů a ceremoniál začíná už za 36 hodin. Tak to sfixlujeme jako minule. Jak jsme to dali tomu zelenému Shrek? Teď to asi nepůjde. Nevíme, kdo má seznam a jaký s ním má úmysly. Musíš ho do Zejcka najít a zachránit nás. Přijď okamžitě. Bližší informace ti pošle tajná služba Sibylou. Musím končit. Měj se. Zatím. Výborně, budem pokračovat. Teď se naučíme chůzi hrdiny. Skvěle, dvojklikem ti postava přejde k cíli hned, abys nemusel čekat. Paráda. A ještě poslední rada. Pro pohyb mezi místnostma se kurzor změní na kráčející šipku. A to je ode mě vše. Tak si hru užij. Hej, tady bych Sibylu asi nenašel. Samozřejmě, Sibyla je informační systém tajné služby. Tak ukažte, co pro mě máte. Vítá vás informační systém Sibyla. Prosím, zadejte své heslo. A sakra, úplně jsem zapomněl, že to chce heslo. No, a to jsem taky zapomněl. Budu se tady muset trošku porozhlídnout. Mám pocit, že jsem si to tu někde poznamenal. Měl bych zkouknout tu Sibylu, než někam půjdu. Ale ne. Ale moment, to je přeci to heslo. Heslo je admirál, no sláva! Takže admirál. Děkuji, zadání proběhlo úspěšně. Máte jednu tajnou zprávu, probíhá dešifrování. Situace vážná, zasažena Achillova pata show businessu, páteře naší společnosti.
Z trezoru ve vile Filmové akademie byl zcizen seznam vítězů Oscarů. Lupič v trezoru zanechal nějaké věci. Na základě analýzy dat je útočníkem muž středního věku, nadprůměrného intelektu s agresivními sklony. Okamžitě nasedněte do auta a přijeďte k vile, kde se stala loupež. Adresa: Hollywood Boulevard 75, Los Angeles. Doporučujeme vzít sebou laserovou zbraň, špionážní hodinky a plastic tex. Tato zpráva je tajná a bude automaticky vymazána za 3, 2, 1. Co to pro boha po mně chtěj? Ty se snad úplně zbláznili. Špionážní hodinky a plastic tex tady asi někde mít budu, ale tu laserovou zbraň si budu muset nějak vyrobit. Ale koukám, že mi ukradl moje špionážní hodinky. Za to se mu teda pomstím. Mimochodem, tenhleten přístrojek dělá zázraky. Umí přiblížit obraz a zesílit zvuk. Náramně užitečná věc. Hrozně mě baví přibližovat si tu škebli, co mám na poličce. Paráda! Z týhletý... Tahle... Tohle jsi to měl v obli... Pěknej pl... Hele... Na tomhle tom stole bych si mohl nějak sestavit tu laserovou zbraň. Tady si položím tu berli, líp se s ní bude pracovat. Bude to chtít na tu berli namontovat nějaký laser, zdroj... Jo. Jo, to by šlo. Lupa zesílí laser. Ale nevím, jak tam tu lupu zasadit. To bude chtít nějaký nápad. No jasně, v každý vypalovačce je přeci laser. Položím si tu vypalovačku tady na stůl a zkusím ji nějak rozebrat. Musím z toho nějak dostat. Jo, to by šlo, ale nevím. No vydá, můj lítací citroj, asi se mi tím v každém případě mimo. Tulec tu akuvr... Vyvrtám si tady jednu díru. Jo, to by šlo. Lupa zesílí laser. Lupa je tam. Tak vyrazíme do LA. No jo, ale s tím... Pořád abych něco... Tohle zkusím otevřít. To má sílu teda. Tak se podíváme, co skrývá pod víčkem, snad plameny, ale co... Žádný plameny, laser. A je můj, radši to zas přikryju a schovám. No paráda, hlavní část laserové zbraně mám. A je to, laserová zbraně hotová, ani to nebolelo. Tak pojď, holka moje, chtělo by to někde vyzkoušet. Počkej, ty plyšový monstrum. A máš to. Příště si dobře rozmysli, než mě okradeš o hodinky. A oblíbená žvejkačka všech pyrotechniků. Stačí rozžvejkat, nalepit, počítat do 10 a nastane totální
Kněha, ti zatopím pod vocasem, ty zrzavej blázne. A sakra, zabil jsem Lennyho, já parchant. Klídek, nic se neděje. Na natáčení téhle hry dohlíželi z Organizace pro ochranu zvířat a dle... Ten ha... Chtělo by to něčím schodit. Tak to zkusíme. No vidá, a hák je můj. Nazdar, synu. Ahoj, táto. Copak, fanouši? Zas máš depku? Jo, už mě to fakt začíná štvát. Pořád poslouchat ty keci, že jsem modrý jak šmoula. No. No to teda můžeš. Měl jsi s mámu tenkrát trochu hlídat. Sakra. Tadlec ta hadic. To kolo... To kolo je splasklý jako moje konto před vejplatou. Měl bych to napouknout, než někam pojedu. To je ono, tímhle by šlo na... Radši ne. Hele, fanouši, já bych si potřeboval půjčit tu pumpičku, co máš na kole. Jasně no, pumpička. Vždycky přijdeš, jen když něco potřebuješ. Ale abys se mnou řešil moje problémy, to ne. Tak můžu si ji vzít nebo ne? Jo, klidně si tu blbou pumpičku sežer. Ten kluk má asi pravdu. Jsem jeho táta, musím mu nějak pomoct. Pan Obama musí počkat. To ne. Musí. Sakra. Kde nepomůže rozum, pomůže síla. A kde nepomůže síla, pomůže hrubý násilí. Tak takhle to zjevně teda nepůjde. Ten hák je dost lehkej, sam... Doufám, že se s tím nebudu muset dlouho tahat, je to... No vydá, a pak, že to nepůjde. Takhle... Hele, fanouši, něco pro tebe mám. Co zase? No, šmoulové tě deptaj, fantomasem bych se taky moc nechlubil, ale teďka u vás frčí ten avatar, ne? Tuhle jsem viděl pár mládežníků, jak se zdravěj, zřím tě, vole. No a? Kdybys nosil pod čepicí tenhle ten černej cop, tak budeš vypadat jak avatar a holky se o tebe poperou. To by možná šlo, ukaž. Zkusím to. Díky, tati. Tak tohle je paráda. Dumakat, zatím zdar. Teď už si ji můžu bez výčitek vzít. Ne, to není jak to vypadá. To je pumpička. Je, tak tohle by nemuselo dopadnout dobře. Navíc bych to dělal věky, ale šlahounek tam nechám. To není možný. Musím opatrně.
Nafukovat pneumatiky. Tak vyrazíme do LA. No jo, ale takhle to nikam nepojede. Nádrž je úplně prázdná. Matně si Tak to by mohlo stačit. Paráda! Tak vyrazíme do LA. No jo, ale přeci nepojedu s otevřenou nádrží. Ušlechtilej zvuk. Tak já letím, uvidíme se v LA.